Byl vyučeným zámečníkem, ale hned po vojenské službě nastoupil do městských divadel pražských jako kulisák. V roce 1975 odtud musel odejít kvůli účinkování v tajném představení žebrácké opery Václava Havla. A tak se dostal do divadla Járy Cimrmana. Postupně se zde z kulisáka a technika stal hercem. Na začátku 80. let 20. století se rozvinul milostný vztah mezi Janem Kašparem a Olgou Havlovou, manželkou Václava Havla, který trval do druhé poloviny 80. let, kdy byl Olgou Havlovou ukončen. V dubnu 1988 zůstal po pádu ze stromu ochrnutý a od té doby byl upoután na invalidní vozík. Nadále však zůstal členem divadla. A proto na něj od té doby Zdeněk Svěrák a Ladislav Smol jak při psaní her pamatovali a zařazovali. Vždy nějakou sedací roli, Smilflex Nohavic v Blaníku, praotec Čech ve hře České nebe, či přímo role invalidů a vozíčkářů, Záskok, Švestka. Navíc se před rokem 1989 angažoval při tvorbě samizdatového videožurnalu. Spolupracoval například s Janem Rumlem. Jednalo se o amatérské natáčení zákulisí českého disentu. Jako většina členů divadla Járy Cimrmana se objevoval i v malých rolích ve filmech. Jan Kašpar se v rehabilitačním centru v Kladrubech aktivně zapojil do skupiny dobrovolníků. S níž vznikl svaz paraplegiků a s účastí Zdeňka Svěráka i Centrum Paraple. Zemřel 11. června 2013.